Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. Dortík se nám dopekl. Ve skutečnosti mnoho dortíků a mnoho lektvarů zde máme. Mumla měla směnu. Mumla pracovala. Takže pár věcí hotovo. Hele, jdeme ven, protože já jsem udělal ty zásadní věci, co jsme museli udělat. A to postavit... Jo, my musíme vrátit tu nohu ještě tomu duchovi, duch kněze. Je zajímavý, že tady má obě nohy na té fotce. dodělal jsem... Počkej, proč já tady mám zeptat se na toho, na tu mlžnou bažinu, když už jsem to udělal. To je nějaké divné. Počkej, to je nějaké podivné. My musíme udělat tu koželužnu pro tady madam. Koželušku. A ještě něco. Jo, ale promluvit si s oslíkem ohledně jeho majitele. Ale... Tohle to mělo zmizet, ne? Snad, když už jsem to... uvidíme. Je to nějaký bordel. Tak. Dobrá. Jop. Oslíka bychom teoreticky mohli najít tady, když mu tam dáme mrkev, že? No, jenže my mrkev nemáme. Takže mu ji tam dáme. Počkej, kde máme mrkev? Tady. To je jedna věc. Jdem tam dát 100. Jsem to tam vždycky, si pamatuju, že jsem to tam vždycky dával po 10. Páč mě to zmátlo, jsem myslel, že se to tam... Jo, jakože 10 z 10 jsem měl vždycky. Já můžu dát jako lomeno 10, no, jenže ono tady je jako zásoba v tom. Jenom to musím dávat takhle, divně. Po 10 to můžu dávat, ale můžu tam dát asi kolik chci. Je to jako palivo zhruba. Skoro podobně ta mechanika. Takže oslíka, no uvidíme, počkáme, to bych tady musel čekat vyloženě, opravdu jako sedět a čekat. Jo, ale já potřebuji věci sebou, nějaký možná věci, které mi tady, botu, čelist, oko, nohu, ty pláho, počkej, máme oko, máme nohu, máme čelist, my za chvilku složíme celého nějakého kostlivce nebo něco. A nevím, jestli budu potřebovat víc věcí, univerzální batoh, ale proč ne, vezmeme si ho sebou. Škoda, že to má nějaký special slot, ten batoh, že takhle v inventáři, to je vždycky taky, je, to je fajn, mám batoh v inventáři, ale proč třeba nemůže mít slot tady, že jo, někde, tady takhle, pod tím, to by bylo lepší. Jo, pojďme do tábora uprchlíků. Promluvit si s tebou si můžu promluvit? Jasně. Ne, s tebou je to všechno už. Ale zajímavý, že tady je zabagnutý... Nepočkej, zeptat se na otázku. To jsou takový podružné otázky. Zeptat se ho na... ohledně tábora? Můžu to vysvětlit. Můžu se to pokusit vysvětlit. Zjevně nejsem žádný specialista. Ale četl jsem si o tom mnoho věcí. Jsou zde jisté hluboké mechaniky a mechanismy a parametry. Představ si nějakou záludnou hru. A jestliže ji chápeš, jestliže ji tímto způsobem chápeš, proč jsi na půl cesty? Zbytek je logika, nebo co? Proč skončit na půl cesty? Zbytek je logika. Jo, tohle mi prostě vysvětluje, jak funguje ten tábor. Ok, dobrý, to je v pohodě. Madam, vodu, díky. Madam, vy s váma jsme... Jo, madam, vaše pracovní díla je hotová. To je úžasné. I když víš, asi to nebude stačit. Mí mrtví příbuzní mého mrtvého manžele trvají na tom nejlepším náhrobku, kterého bych byla schopna. No, kterého jsem schopna. Včera jsem odhalila oddělenou hlavu mého drahého koně, Molly.
pod mou dekou. Kmotr. To zní vážně. Jak můžu pomoct? Potřebuji jenom 5 kvalitních ocelových dlát. OK. Narážka na kmotra. Odříznutá koňská hlava v posteli. Aha, dobrá. Hele, ty bábo, koželužnu ti chci postavit, že jo? Můžu už? Ty kráso, ještě nemůžu. Japato. Počkej, jak to, že mám 11,79 jako? To si vemte. A vemte si 5 dortů. Víc vám nedám. Víc si nezasloužíte. Cházko. No dobrá, ale tím pádem tady jako nic, jo? Nebo... Co ty jsi zač? Ty máš ten obchod, ty jsi lichvář, jo? Ty obchoduješ tady akorát s těmahle věcma. S tebou jsme se bavili, ty mi dáš svitek za tu krev, což se nevyplatí absolutně, ale budíš. Kuchařka, ta je asi v pohodě, že jo? Jasně, poslední... Hele, postavil jsem ti ty všelý úly, jenom 2 zatím teda. Od tohoto momentu už bude náš život mnohem sladší. Já určitě jiný hlas, ale nevím. Já si takový poklad, jsem tak šťastná, ale... To jsem měl očekávat, ale... Ale vzpomínám si, slíbila jsem ti říct svůj tajný kuchařský recept. Takže jaké recepty znáš? A medový koláč? Ještě něco? Ne, dobrý. Můžeme obchodovat. Hej, ona má recepty. Počkej. Jsem všechno koupil. Já myslím, že jsem to všechno koupil, že jo, vlastně už. Patties jsem koupil? Patties. Já mám taky neblahý pocit, že Patties jsem nekoupil, ne? Nebo... A medový koláč, medovník. Okay. Čas člověk se tak za každou cenu snaží přeložit něco, že nevidí ten překlad, který je tak zjevný. No neměli jsme, jasně, to jsem přeskočil tohle. Dobrá, ještě 2 recepty ale zbývají nějaký, ale já od ní mám všechno už. Ne teď. No. Ještě tady se dá, ještě se sem vleze jeden úl. No dobrá, no tak to je ale špatné, protože oni... nemáme spokojenost. Tady se dá něco dělat? Tady se nedá nic dělat, co? Počkejte, mám taky takovou dílnu, kde můžu dělat všechno naraz. Jedno místo. No dobrá, takže pojďme zpátky asi domů a budeme očekávat, jestli náhodou oslík nepřiveze mrtvolu, protože... On se budeme vyspat. On se vůbec spát nechce, ale my jsme začali dělat taky trochu na hřbitově. Protože je tady potřeba spoustu práce udělat. Ono to asi není potřeba, ale jen tak jako pro pořádek, že jo. Začínáme rozšiřovat hřbitov. Takže tady nic není, co? Je tady. Výborně, to tam prdneme. Tak a tady je potřeba, tady děláme nový mramorový, ty nejlepší, co máme. Plus tady je potřeba tyhle ty hroby předělat. Za A jsou z kamene, kamenný doplňky tady, takže to je potřeba pryč. A za B, nebo za druhý, tady jsou takovýhle mrtvoly. To se musí přes všechno vykopat, spálit a dát tam takový nový, hezký, takovýhle 5-6 lepkový. Prostě víc to nejde, nebo... Míň jako fakt ne. Tady třeba takováhle mrtvola, jako to je ošklivý. Tahle, boha jeho, fuj. Co to je, tam se nikdy už nedostanu, co, k tomuhle. To je takový pitomý. Tady se mělo nechat něco ve prostřed, jenže to pak by zabralo... Jako tenhle hrob by spíš dokonalej, nebo blíž se dokonalosti, takže tam asi není potřeba něco měnit, ale i tak. Tam se dá dát pak nějaký ten záhonek nebo něco, cesta se tam dá ještě dát mezi to, ale to je myslím, že jenom 2 políčka široká. Hele, půjdeme spát.
Nebo možná spíš půjdeme meditovat asi. Protože stále noc. Oh, šajt. Hrabaři, ve jménu krále Josefa, nebo Joa, sedmého, jsi zatčen. Hele, poslouchejte chlapi, můžeme trochu zpomalit a přijít na to, na řešení, který je dobrý pro všechny. Zombíku, zapě zombíku. Ne, tak ne. Lord Commander. Králův něco z severských zemí tě očekává u soudu. A sakra. Ale mám právo mít si vzít právníka, že jo? A mám právo zůstat nevypovídat, tak. Chlapi! On si o to zmlácení fakt říká. Počkej, souhlasím. Jak necivilizované. Těšíš se, hrabaři? Měl by se stěšit. Až problém. Velký problém. Koukole, Hradriku, co se tady děje? Nevím, ale rozhodně to není nic dobrého. Máš sakra pravdu, hospodskej. Ze začátku to bude nuda, výslechy, soud a odsuzování. Ale ten konec, to bude stát za to. Dvojitý spalování. Ta hnusná mrcha je s ním. Je to úžasné, milady, že jste souhlasila se mnou povečeřit. Drahý lorde komandére, jak bych mohla odolat vašemu šarmu? Jsem si jistá, že to bude úžasné. To nezajisté, má drahá. Takže pojďme to dokončit rychle. Hrabaři a ty, Hradriku, chceš to ty? Odsuzujete se. Odsuzujeme? Vy začínáte soud slovy odsuzujeme? Proč ne? Není ten případ snad jasný? Hradrik a hrobař schovávali a napomáhali uprchlým kacířům. Aha. Rozsudek je snad zjevný. Smrt upálením. S možností odvolat se po rozsudku. Víte, že není tak jednoduché mě spálit. Už se o to jednou pokoušeli. My jsme nepomáhali uprchlíkům. Ale ty naivní hrobaři, myslíš, že mé kouzlo pouze změnilo tvou vůni? Žel bohu. V jakýkoliv čas, den či noc, jsem se mohla podívat na svět skrze tvé oči, poslouchat a cítit. Mimochodem, snaž se zapamatovat, sušený hřebíček a lilie spolu nejdou příliš dohromady. Nejdou příliš dohromady s pachem mrtvol. A co se rozsudku týče ohledně regulace 3523 o kacířích, paragraf S27, budete upálení. Nějaké otázky? Mám jednu. Ohledně paragrafu M88, paragraf S27 se jenom vztahuje k odsouzeným, které mají vlasy na svých nohou. Zločin, který zahrnuje dobytek. Hradrik má pravdu. Můj drahý lorde, to je nesmysl. Prostě to udělejte. A já vám slibuji, to nejlepší, nejúžasnější rande vašeho života. Jen my dva, žádní kacíři a jejich pomocníci, žádní drsní vojáci, žádní smradlaví a hnusní a divní poskokové. Můj lorde, rozhodně byste mohl pohrdat zákony, ale co by na to řekl král? Mlč, ty hlupáku! Král se to nikdy nedozví.
Jste si jistá? Jeden z těch smradlavých, hrusných, divných poskoků, které jste zmínila, by mu to mohl třeba například říct. Milorde, ten váš klaun je nesnesitelný a ten smrad, i dokonce můj jedinečný osvěžovač, si s tím neporadí. Vyžeňte ho. Dost, ticho, všichni. Hromaři, Paradriku, můžete jít. Ale varujte své uprchlé přátelé. Oni i celý jejich kemp bude zničen. Ve srovnánce zemí. Máte mé slovo lorda komandéra. Ach. OK. Tak to bylo něco. Cože to máme za úkol? Jsem si to nechtěl přečíst. Jo. Říct mu o tom. OK. To zní logicky. A proč tady furt smrdí tenhle úkol? Jestli to bude zase nějaký bug? Hele, cikánský baron, cože to vlastně prodáváš, kamaráde? A nic. Oh, počkej, tady je paměťová ta. Oh, OK. Paměťová stopa tu je. Mladý astrolog a cikán se, nebo cikánka se rychle se políbili a potom odchází. Cikánský baron se objevil a ostrčil ženu stranou, vytáhl nůž a běží za astrologem. Mladá cikánka řve něco a ukazuje na své břicho. Pak vytrhne její náhrdelník a vlepí facku. A to poslední jsem nestihl doprčit. No. Tady vidíme takový ty záblesky z těch minulých, z té vlastně jako minulý hry z toho základu. Počkej, co ty tady děláš? Au. What? Někdo se mě chce rozhodně zbavit. Počkej, oni si tady jako objevují tak jakože random. OK. A nebo to je po tom úkolu, nebo po té paměťové stopě? Možná? Ale, slepice, máte vejce? Ty potřebujeme. Vejce se tady strašně blbě schánějí. Já se vsadím normálně, že v jednom z dalších DLCček, protože určitě budou další, si myslím. Vzhledem k tomu, jak dlouho už to hrajeme a stále nebylo město, a město slíbili, samozřejmě určitě splnějí svůj slib, že? Tak rozhodně bude muset být ještě minimálně nějaký třeba závěrečný DLCčko, jako město nebo něco takového. A minimálně si myslím, že bude jedno ještě, třeba tak dvě DLCčka ještě. Proč ne? Tady jako můžou to hrnout dál, hele. U téhle hry se na to upřímně asi ani nezlobím. Je pak problém, co teda dělat dál v momentě, kdy vstupujete do té hry jako poprvé, že jo? A musíte si koupit všechny ty DLCčka. Zároveň jako technicky za to nemusíte, že jo? Nikdo vás nenutí. Ale za chvíli to bude jak nějaká paradoxovka. Parázní stříbro, to je slušný, to beru. Samozřejmě nabízí se pak házet tu základní hru v nějakých velkých slevách, že? Což teďka taky dávali nějakou slevu, protože už jenom ta základní hra vám vystačí na desítky a desítky a desítky hodin, možná i stovku hodin hraní. Dobrá, půjdeme do tábora. Už se tak nějak rozednilo. Teodoro. Hele. Lord Commander. Markýzi, musím tě varovat. Tví nepřátelé se dozvěděli tady o tom vašem místě. Lord Commander z horské pevnosti
se zařekl, že tenhle kemp vyhladí nebo zničí. Omlouvám se, že ti to musím říct. Pak už máme jenom jednu možnost. No, to je jasný, ale kam budete? Nikam nepůjdeme. Zůstaneme tady. A budeme se bránit. Markýzi, to je naprostý šílenství. Proti vytrénovaným vojákům z horské pevnosti nemáte šanci. Neušli jsme takovou cestu, jenom abychom byli znovu bezbranými uprchlíky, hrobaři. Markýzi, poslouchej. Dost. Rozhodl jsem se. Nebudeme utíkat. Budeme bojovat. Zůstává jenom jedna otázka. Budeš stát při nás ještě jednou a pomůžeš nám? Hele, dokud to znamená, že nebudu muset bojovat s váma po boku, po vašem boku, tak je to jasný. Ne, nemyslím bojování, ale myslím zbraně a opevnění. Poskytneš nám je? Hele, jestli na tom trváš, trvám. Připrav kolíky kolem, nebo palisádu, kolem kempu a budeš mít svou odměnu, jakmile to bude hotovo. A co ta bažina? Je to štve, že to tam je. Ale tak to od... Znal jsi své rodiče, nebo pamatuješ si své rodiče dobře a kde jsi studoval? Byl mi jenom 6 let, když byli popraveni. Ale ano, pamatuji si na ně. Obzvláště na mého otce. Pamatuji si jeho teplé dlaně a jeho úžasné brýle, které mu vždycky padaly z nosu. Tiše si mumlal, když pracoval a maloval malé vtipné obličeje v rozích. Dokonce si pamatuju ten divného mechanického racka, kterého pro mě vyrobil, který jak se to říká? Dělal jako vrána, tak. To je vzpomenu. Dobrá, ale to jsou rozhovory hezký, ale prostě ta bažina je v háji. Možná ještě prvé musíme zaníst tu nohu a pak se ho zeptat na tu bažinu, to je taky možný. No, prvé ale postavíme, konečně musíme... Jako fakt, já jsem to nedones. 10 prken a 16 hřebíků. Ty krásu, já myslím, že jsem to tady dones. Ach jo. 10 prken a 16 hřebíků. Jaj. Dej mi prkna. Tak. Jsme připraveni, ale to je stále na cooldownu, to nevadí. To nefatí. Hele, vy nemáte co dělat, co? Zombidla. Zelí. Mrkev. Zombidla nemají co dělat. A dejte mi zlatý zboží. Protože budeme prodávat a zbohatneme. Než se odsaď vypaříme, protože tady jde do tuhýho. Tak. Táboru prchlíků. Dej to sem. Koželužná. Krásný. To ještě musíme tady postavit ten jeden. On to nejde. Aha, já se nepodívám. Jo, počkej, vlastně, ježíš, my musím postavit teďka... A ty palisády. Nebo ty kůly. Tato chce dát spokojenosti. Ne, to bude zase několik hodin čekání. Jaj. OK. 48 fošen a 24 klacků. Klacky se nedají vyrobit, ty musíme se sbírat. Nebo oni se dají získat pokácením stromů, anebo odstraním keřů. A nic, posuneme se koželužnou. Půjdeme ještě za tím duchem do kopky. Tak. Máš hotovo. Kde je ta bába? Ty jsou si strašně podobní, tyhle dva.
Co ty děláš? Nic, ty jsi zevl. Hej, kde je ta bába? Ona tu není? To je jedna bába. Tady je bába. OK. Bábo. Je škoda, že s nima nemůžete promluvit, když jdou, respektive je zastavit. Jak je to téměř v každé hře. Bábo. Ne. Tak, hurá. Měla jsem 50% slevu pro inkvizitory. Zatracení inkvizitoři. Tak, tady máš ale tu koželužnu, co jsem udělal. Možná pro vás můžu udělat ještě něco jiného? Moc krát ti děkuji. Ovšem, nedělá mi dobře se tě ptát na něco dalšího ve skutečnosti, ale něco potřebuji. Oslík. Můj syn mi řekl ve svých poznámkách, že jde do lesa se svými přáteli. Dělej, bábo, oslíka potřebuji. Budou přepadat bohaté a budou jim krást peníze a dávat i chudým. Ale potřebují speciální kostýmy na ochranu před moskyty a nepřátelskými šípy. A taky jsou dobré pro balení holek. Rozhodl jsem se, že mu nějaký tyhle kostýmy z kůže namočené v kravském, že mu udělám nějaký tyhle oblečení z kůže namočené v kravském mléku a ve vačkách udělám. Už jsem měla dostatek kůže, už mám dostatek kůže, jestli bys byl tak hodný a postavil mi malou zvířecí farmu. Zvířecí farmu? To není nic snadného. Já vím, ale za tohle a ti umožním si kupovat mé nejlepší batohy. Takové, které používá aristokracie. Dobrý batohy si vždycky hodí. Dobrá. A budeš mít svou farmu. OK, výborně. Farma zvířat? 1984, farma zvířat. Kurně. Pane Orwell. Je tohle snad vaše oblíbená hra, nebo co? Oslíku, kde seš? Bude tady ještě? To už je nefotkáme. Já si myslím, že on tak někde v průběhu cesty mizí. Že se prostě neto, že se... No, že nejde třeba až někam jako konkrétně, že prostě zmizí. Tak nic. Ach jo. Peněz, kolik máme peněz? Ale zlatějáka půl skoro. To je fajn. No dobrá, takže teďka co? No, farmu a... Co to bylo? 48 a 24, co? Jo, teď půjdeme do podzemí. To je jednoduchý. Půjdeme do podzemí teďka. Vyprší lehvar rychlosti. Lupnem tam další, protože bez nich to fakt jako ta hra... Ale jo, lituju všechny, co to hrajou a ještě nemají lehvar rychlosti, protože to je fakt pomalý. Jako ze začátku by to tak nepřišlo, ale pak postupem času už to prostě na mě bylo tak pomalý, že nebo teď, když si zvyknete na ten lektvar rychlosti, tak hrát bez něho, ježišmarja, to nejde. Čiže ta Kloto je prodává. Jediný plus. Fakt jako vyrábět z té krve, to by bylo peklo. Jestli jsi tu, aby jsi dělal srandu z mé invalidity, pamatuj si, mě to nezajímá. Hele, nechci zpátky svou nohu? Tady je. Tomu nemůžu věřit. Moje noha. Moje úžasná noha. Moje zlatíčko. Můj milášek. jak jsi mi chyběla. Tohle je nejlepší den od mého představení do kněžství starověkého boha. Jsem tak šťastný. Nyní se budu moct zeptat
Nyní budu moc požádat o tanec popy na valčík. To rád slyším. Ale co kdybys... ale co se stalo s... že ti na ničem nezáleží? Trdí si. Trdí si nohou. Miluju duchy. Trdí si nohou. Počkej. A my to můžeme vzít vlastně zkratkou tady, že jo. Bum. Bum. Tak. Okay. A čeká nás teďka ještě něco? Protože v táboře já nic nepostavím. No. Pět dát můžu udělat. Jinak nic? OK. Jinak musím čekat. Vařit? Čekat? Na spokojenost. Yes. Hele, co pivo? Vaříš pivo? Vaříš hleda velký pí? Tak, vař pět. A víno máme nějaký? Nebo... Jo. Bude chlastačka v hospodě. Tak, pět kvalitních dlát. Co je u ní kvalitní dlát to jako? Počkej, a co je tohle? Steel chisel. Steel chisel. Wait. Počkej, tohle nechápu. Jo, aha, vy máte jenom šanci. Jo, už to chápu. Vy si můžete vyrobit stříbrný. A pak to stříbrný použít na tohle, kde je šance 70%, že budete mít zlatý. A pak když tak můžete použít zlatý na to, že budete mít 100%, abyste vyrobili zlatý. Což je nějaký divný, ne? Ale každopádně vyrobíme tyhle stříbrný zatím. Co na to potřebuju? Čočky ještě nějaký. Ježíš, čočku potřebuju na to, OK. Kde udělám čočku? Tady. Kde to bylo? Tady. Co potřebuju na čočku? Víru, já tady nemám víru. A sklo potřebuju. Čiž, já nemám sklo. Ty vogo, sklo. Tohle. Lej sklo. Pro víru musíme... Sem. Tady snad to nějaká bude. Tady není víra. Jsme bez víry. Poslední možnost. Tady by mohla být ještě víra. Ježíš, mrtvola. Prčic. Vždyť ten zombík tady. Zombíku. Ale víš co, zombíku. Já tě nemám kam dát. OK, tam tě zapomenu. Pojď sem. Tak. Je, to je mrtvola a jedna zhnilá už, jo, prčic, na nic, to neřešíme teďka. Víru. Čtyři víry, yes, poslední víra. Oh, oslík. Hej, počkej, oslíku. Hele, poslouchej, tohle je strašně důležitý. Jak se jmenoval tvůj majitel? Kapitalistický bastard, to bylo jeho jméno. Hele, ne, jeho skutečný jméno. Jak mu říkali jeho klienti? To musíš vidět. Počkej, nech mě vzpomenout. Pan Karl. Myslím, že pan Karl. Yes, Karl. Jaký štěstí. Potřebuji si s ním promluvit. Je to důležitý. Je to otázka života a smrti. Počkej. To smrdí jak nějaká kontrrevoluční aktivita. Proč si to myslíš? Jenom jsem se chtěl připravit na lehci od něho. Soukromé vlastnictví je ten nejhorší hřích. To vůbec nepomůže. Je beznadějný. Ale líbí se mi, jak přemýšlíš. Přivezu ti ho sem, jak jen to bude možné.
Ale mě nemusíš odvážet. Dobrá, výborně. Tak jsme vyřešili oslíka. Počkej, on mi tam hodil novou mrtvolu, co asi? Ne, what? OK. Dobrá. Sklo máme. Super. Kam ale ho dáme? Sem, myslím, že tady bylo sklo, ne? Jasný. Vím, ne? Přece všechno, kde je. Tak, ze skla uděláme... Jo, já nemám tu pastu. Já nemám hliněný... Doprčit. Hele, to bude na dlouho. Já myslím, že pro dnešek to stačilo. Já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper a z nového DLC Game of Crown. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.